večer, já jsem Kateřina Fialová, je mi 13 let, jsem z Pardubic a jsem stepařka. A už jsi s tím někdy byla vystupovat? No, nevystupovala, ale soutěžila jsem. A? První na mistrovství světa. Oh. Co? To se takhle neříká, to se říká, já jsem mistryně světa. Aha, no tak já jsem mistryně světa. Potom jsem dvojnásobná mistryně Evropy. Chápu už ten úsměv, to by jsem se taky culila. Pojď nám to ukázat, prosím. Děkuji. Tak strašně buší srdce. Já ti z celého srdce chci poděkovat, že ti nebylo za těžko jít ještě soutěžit k nám, protože ty jsi svět už dobila. Já ti z celého srdce děkuju, že jsi se vybral naši show a že chceš za nás soutěžit. Jsi pro mě úžasný, prostě skoro vítěz. Mám nového favorita. A není to auto. Opravdu můžeme být rádi, že jste tady. Děkuju. Bylo to krásné. Sám fakt, že mám hodnotit majstra světa, majsterku světa, já, který jsem drevený jako ta podlaha, mi zvezuje jazyk. Ukázali jste, že jste úžasná showmanka, patrite na pódium, nebojíte se komunikovat s divákmi, viete pracovat, viete ich pozdvihnout, viete ich upokojit, posadit v 13 rokoch. Já se těším na vašu kariéru, chcem ju sledovat. Vy patríte do Vegas. Takže áno. Áno, áno. Hele. Chce páči židle? Ne, jenom takový... Ja sem neviem, čo je ako plánuje, tak neviem. Počkej, si to všetlán. Aha, tak, dobre. Už tak bude jenom držať rytmus, jo? Tešíme sa na teba veľmi v ďalšom kole, tak ďal to ťa poprosím. Ďakujem, pa, pa.